Ahoj, já vás moc vítám u mě na kanále Správná bydlenka. A dnešní video bude recenze robotického vysavače ETAMaster Aqua Pro, který jsem dostala na otestování v rámci mojí dlouhodobé spolupráce s firmou ETA. Takže tahle recenze to budou vlastně moje a taky trošku mého manžela dojmy z několika týdenního zkoušení vysavače. Musím říct, že takhle čistý podlahy jsme doma dlouho neměli. Chtěla jsem prostě všechno vyzkoušet, abych vám mohla podat opravdu takovou reálnou recenzi. Kdo by nechtěl přijít domů z práce nebo třeba přijet z výletu a mít doma uklizeno ve smyslu, že bude vysátá podlaha a že bude vytřeno. Protože tohle všechno vysavač dokáže. Nejenom, že sám vysává, ale on sám i vytírá. Já budu tady v tom videu říkat mopuje, protože má rotační mopy. A můžete si i nastavit režim zároveň vysávání i mopování. A to není všechno. On má multifunkční nabíjecí stanici. Já tomu říkám, že to je takový jeho domeček. Vždycky, když začne úklid, tak si vyjede sám z té stanice a po skončení úklidu si tam zase sám zajede a nabíjí se. Takže v té stanici se nabíjí a probíhá tam i čištění mopu nebo samočištění mopu, protože on si sám čistí mopy. Když si dáte režim mopování, tak on si po určité, teď řeknu vytřené oblasti, což si všechno ještě všechno řekneme, si jde mopy přečistit nebo namočit, potom pokračuje v úklidu a když ze vším skončí, tak se zase zajede do domečku a ty mopy vyčistí a on si je i sám vysuší, takže máte tu údržbu úplně bez práce a vaše jediná starost jenom je, aby měl dostatek čisté vody v zásobníku, to si tak ještě ukážem, no a potom vylít tu špinavou vodu. Prach a drobky se hromadí v zásobníku ve vysavači a pokud nechcete vůbec přijít do styku s tím prachem a s těma nečistotama, tak si můžete vybrat i používání prachového sáčku. Vysavač se ovládá pomocí aplikace ETA Smart, která je ke stažení zdarma. A pozor, komunikuje s vámi v češtině, takže vysavač mluví česky. Pokud nechcete češtinu, tak se dá v aplikaci i nastavit jiný jazyk. Co jsem si všimla, tak na mátku je tam angličtina, němčina a slovenština a třeba i maďarština. Ale je to nastavený primárně na češtinu. Dá se ovládat i bez té aplikace, ale jenom pouze v omezeném režimu, takže primárně je určený pro ovládání pomocí aplikace. No a jak to vlastně funguje a co musíte udělat, než začne vysavač sám vysávat vámi určenou oblast? Takže nejdřív ho musíte vybalit z krabice. Vysavač už je částečně sestavený, ještě jsme tam museli, protože jsem to vybalovala s manželem. Přiznám se, že to říkám na rovinu, absolutně jsem netechnický typ, to vám ještě pak řeknu v souvislosti s tou aplikací. Takže jsem si pozvala manžela jako dozor, nebo něco dělal i on, protože byl taky na to docela zvědavý, musím říct. Protože samozřejmě nechce se mu vysávat, takže byl zvědavý na toho pomocníka, který to bude dělat za něj. Museli jsme tam teda nasadit čistící kartáček, ten tady vidíte, taková štětínka. To vám pak ještě ukážu, nebo já vám tady budu různě dávat prostřihy, takový krátký videjka, co jsme natočili. A potom se tam ještě museli přicvaknout, nebo já mám pocit, že si to není na magnet, teď nechci lhát, ty rotační kotouče, kde jsou vlastně ty mopovací textilie. Všechno šlo nasadit úplně v pohodě. Pak jsme s mužem ještě zkoušeli vyndat takový ten hlavní kartáč, který se skládá ze 2 dílů, protože jsem si říkala, asi ho budu muset nějak vyndavat a já nevím, jak budou pod tím ty vlasy, nebo já mám dlouhý vlasy, jak se to tam bude chytat.
ale tam je takový jako unikátní systém proti namotávání vlasů a chlupů a musím říct, že všechny fakt vlasy a chlupy se chytají jakoby doprostřed mezi ty dva kartáče, takže je s tím úplně minimální práce. V balení byl potom ještě jeden kartáček náhradní, pak tam byl jeden náhradní HEPA filtr, jeden už byl v tom vysavači. Potom tam máte i originální čistící prostředek, který vlastně budete používat při mopování. Musí se používat ten originální. Pak tam byl jeden prachový sáček s takovým držákem, protože vy si můžete zvolit, jestli budete používat prachový sáček nebo budete vysypávat nádobku. A pak tam byl samozřejmě adaptér a ta nabíjecí nebo multifunkční dokovací stanice. Takže krabice to byla jako poměrně velká. Tak, když máte takhle všechno hotové, tak přijde taková jedna část, která mi přišla, že nebude vůbec jako těžká, ale ukázala se, nebo těžká, problematická, a ukázalo se to docela problematický, a to je výběr místa, kam vlastně ten vysavač umístíte. Protože jak vidíte za mnou, tak není úplně malinký a ještě jsou tam na to takové požadavky. Vlastně požadavky na prostor. Z každé strany by mělo být aspoň 5 cm, což ještě jde, ale před vysavačem by měla být plocha 150 cm. Co jsme teda pochopili z návodu, tak když máte ten vysavač u zdi, tak těch 150 cm se počítá takhle od zdi. No a to se právě ukázalo u nás jako ten problém, protože já jsem měla vybraný jedno místo a zjistila jsem, že tam je asi jenom 120 cm, takže to by asi neprošlo. Takže tím pádem jsem nevěděla, kam ho dáme. Nebo takhle, manžel prosazoval místo vedle televize, protože samozřejmě to chce mít někde i v blízkosti, třeba zásuvku. Nemělo by to být ani nikdy jako u dveří, které se někdy otvírají, někdy zavírají, to není úplně vhodné místo. A hlavně to místo, který vyberete, tak tam by jako měl být, neměli byste ho už pak nějak jako přesouvat. Takže chci si to pořádně rozmyslet. No, já jsem to místo vedle televize teda moc nechtěla, abych se přiznala, protože ráda koukám třeba na televizi a nechci se koukat na vysavač. A pak jsou tam ještě takové věci, které budu třeba zmiňovat později. A já to mám teď teda vyndaný ze zásuvky, ale tady je, já tomu říkám takový blikátko. Tady to prostě svítí, nebo někdy to bliká. Teď si vemte, že vysavač mluví. On vám i říká, zahájuji čištění mopu, vracím se do stanice, takže s váma komunikuje, což je nahlas. Vy si teda v té aplikaci pak můžete nastavit třeba nějaký klid, jako noční klid, nerušit, můžete si jako, že i ty světla nebudou svítit, ale přece jenom jako třeba budete vysávat jenom, když jste v práci a nevadilo by vám to, jo, ale chce to zvážit všechny možnosti. A potom taky to sušení mopů, když budete chtít, aby si sušil mopy automaticky sám, tak to není úplně potichu, třeba na to, abych to měla vedle televize, na kterou se chci dívat. Takže je potřeba všechno zvážit. Manžel nakonec teda uznal, že to byla dobrá volba, dali jsme to do kuchyně, kde je vlastně kousíček i myčka, která taky není úplně potichu, takže tady se to prostě ztratí. No, takže to je taková věc, která mě třeba jako vůbec nenapadla, že bude problém, ale ze začátku to jako problém bylo, ale nakonec jsme to tady trošku přestavili a vyřešilo se to. Pak je potřeba vysavač nabít, to může trvat až 6 hodin. Takže máte vybrané místo a potom si musíte teda stáhnout aplikaci ETA Smart. V balení je i tištěný návod, kde je QR kód, takže můžete si to podle toho vyhledat. A já bych vám doporučila, jestli jste třeba takový jako trošku netechnický typ, jako já, tak na stránce eta.cz/robot
je technická podpora pro vysavače ETA. Vy si tam najdete tenhle vysavač a dostanete tam prostě nejrůznější informace, co dělat, jak udělat to spárování vysavače s aplikací. Je tam i video, myslím nějaký YouTube video, že tam je návod prostě, jak to udělat. Nejrůznější situace, co se vám může stát, takový různý rady, požadavky jako na Wi-Fi síť, na telefon. Jo. Takže určitě jako doporučuji se tam podívat. Nám to jako asi jako manžel by to uměli bez toho, ale mě to docela teda pomohlo. A zvládli jsme to, musím říct, úplně bez problémů. A co se mi ještě líbí, tak za prvý tam můžete najít ještě elektronický návod k tomuhle vysavači. A to je myslím v sekci ke stažení. A potom je tam ještě návod k aplikaci ETA Smart. Takže já musím říct, že ta aplikace je taková za mě celkem jako jednoduchá, ale jako může se stát, že třeba něco není úplně jasný, tak se podíváte do aplikace, jsou tam obrázky, je to tam fakt jako vysvětlený, co třeba některý pojem znamená, co mi třeba nebylo úplně jasný, takže všechno je tam vysvětlený. Takže tohle se mi jako fakt líbí, že je tam ta technická podpora a že jsou k té aplikaci, že jsou i návody a všechno je samozřejmě v češtině. A ještě jedna věc, my třeba doma máme udělaný, že tu aplikaci mám staženou v telefonu jenom já, ale zkoušeli jsme udělat, jak by to bylo, kdyby třeba chtěl ten vysavač pomocí aplikace ovládat i manžel, prostě víc členů domácnosti. Takže vždycky co ten vysavač spároval jako první, tak je správce a má větší práva a ten nějak nastaví sdílení tomu vlastně druhému uživateli. Dělá se to všechno pomocí aplikace. Tak další krok je vytvoření automatické mapy. Vysavač si sám vytvoří vlastně mapu prostoru, kde chcete, aby uklízel. Takže u nás to je třeba celé spodní patro našeho domu. Takže vy mu všude otevřete dveře, aby věděl, kam má zajet, odklidíte nejrůznější věci, co jsou třeba na zemi, nejrůznější kabely a tak. On si udělá tu mapu, vy ho budete jenom kontrolovat, jestli zajel všude, kam má, to on dělá všechno automaticky. A až si vytvoří tu mapu, tak provede první automatický úklid. Po tom automatickém úklidu on zajede zase sám tady do domečku a začne se nabíjet. No a tím je jakoby hotový ten úvod, máte vytvořenou mapu a potom už si můžete hrát s tou aplikací a nastavovat si nejrůznější režimy. Takže můžete si nastavit, aby vysavač teda jenom vysával, nebo aby jenom mopoval, nebo aby vysával a zároveň mopoval. Můžete si nastavit nejrůznější sílu sání, já třeba jsem vysávala na střední. Potom ještě mě napadla jedna věc a to jsou koberce. Vlastně vysávat s tímhle vysavačem jde ideálně koberce jenom do 1 cm výšky vlasu. Ale můžete si vlastně v té aplikaci třeba nastavit, aby se těm kobercům vyhýbal. Když třeba mopujete, nebo vysáváte a mopujete zároveň, tak on dokonce i ten koberec rozpozná a když najde na koberec, tak zvedne mopy a jenom prostě vysaje. Takže nemusíte se tady toho bát, že byste měli mokrý koberec nebo něco takového. A on dokonce pozná, že je na tom koberci a automaticky zvýší sací výkon. To si můžete všechno nastavit v aplikaci, to je třeba funkce Auto Boost. A potom ještě jedna třeba důležitá věc pro někoho, kdo má třeba starší dům, si myslím, kde máte prahy, jo, kde nemáte třeba přechodové lišty
kde nemáte prostě podlahy v jedné rovině, máte tam třeba i nějaký vyšší přechodový lišty, my to taky nemáme tady jako úplně někde rovný, tak měl by zvládnout prahy do výšky 2 cm. Pokud máte vyšší, tak se tam dá v aplikaci nastavit nejrůznější zakázané zóny a zdi a tak, aby vlastně se tam nezaseknul, takže nějak to nastavit jde. To se přiznám, že vzhledem k tomu, že to nemáme, tak to jsem úplně nezkoušela. No a dále si můžete vybírat z dalších režimů a to je buď automatický úklid, to znamená, že uklidí tu oblast, kterou si zmapoval při tom prvním vytvoření mapy, kdy, jak jsem teď zmiňovala, si můžete dát ještě nejrůznější zakázané zóny, kde třeba nechcete, aby vysával. Jo, dá se tam prostě s tím fakt pohrát. Nebo můžete udělat jenom úklid místností, to znamená, že třeba budu chtít, aby uklízel jenom v kuchyni. Takže vy si vlastně otevřete tu aplikaci a dáte si úklid místnosti, ta mapa vám celá zešedne a vy si označíte prostě kliknutím prstem místnost, kterou chcete uklízet, ona se udělá barevná a bude uklízet jenom tam. A nebo můžete udělat třeba zónový úklid, tam si zase nastavíte v aplikaci tu zónu, kde chcete, aby uklízel. To se přiznám, že úplně jsem nějak moc nevyužívala, jenom jsem to zkoušela, ale nejvíc asi využívám ten úklid automatický a ten úklid místnosti. Potom je tam ještě takzvaný lokální úklid a tam si zase nastavíte bod, a on bude uklízet vlastně čtverec 1,5 x 1,5 metru kolem toho bodu. Ještě takový můj postřeh, on vlastně, když začne uklízet, tak nejdřív si tu místnost objede po obvodu. A takže vlastně to krásně vidíte také na té mapě, jak jede po obvodu a potom si takhle vyplňuje ten prostředek. Musím říct, že mě docela baví i pozorovat tu aplikaci, jako ty mapy a tak, jak uklízí, je to docela takový zajímavý. Můžete si i nastavit, aby třeba tu místnost, když třeba vytíráte a chcete to vzít opravdu důkladně, tak si můžete třeba i nastavit, aby tu místnost vzal 2x, aby vytíral 2x. Pak si můžete i nastavit, to je třeba taky při tom vytírání, jak často má čistit mopy během toho úklidu, nebo namáčet, nebo čistit mopy. Myslím, že to tam je od vlastně 5 metrů čtverečních až asi do 15 metrů čtverečních. Takže můžete, podle toho je pak třeba i mokrá ta podlaha, když si namáčí častěji mopy, tak potom je ta podlaha třeba víc mokrá, ale musím říct, že celkově ta podlaha uschne hrozně rychle, že zas tak mokrá není. Že je to fakt chvilka a můžete potom chodit. Tak teď jsem ještě trošku přeskočila, ještě jsem chtěla k tomu vysávání a k té nádobce na prach a na drobky. Takže vy si můžete vybrat buď sbírat prach do té nádobky, anebo do toho sáčku. Já jsem si teda vybrala sbírání do nádobky. Měla jsem trochu strach, že jestli ta nádobka není malá, nebo nevěděla jsem, jako vzhledem k tomu, že máme psa, který má chlupy, který tvoří takový chuchvalce, tak jsem nevěděla, za jak dlouho se ta nádobka naplní. Jak často to budu muset vysypávat, jestli to budu muset třeba vysypávat po každém úklidu tady spodního patra, ale musím říct, že se to nezdá, ale ta nádobka je docela velká, takže určitě to nemusím vysypávat po každý. No a drobku to sebere fakt hodně, i prachu, i těch chlupů. A co mě překvapilo, kolik toho dostane z koberce. Jako vysává to opravdu jako velice dobře. Teď přeskočím ještě zase k tomu mopování, trošku tady skáču na přeskáčku. Tady vlastně v té stanici máte 2 nádoby na čistou a na špinavou vodu. Líbí se mi, že je to takhle barevně rozlišený, takže je to jako naprosto jasný, která je která. Takže vy vlastně tady napustíte čistou vodu
A potom si teda rozmyslíte, jestli chcete použít čistící prostředek. Ten by se měl teda používat jenom takhle ten originální koncentrovaný čistící prostředek s automatickým dávkováním bez nutnosti ředění. Takže chci ještě říct, že ten prostředek se nelije do té nádobky, sem se lije jenom čistá voda, prostředek ne. A tady je takový místečko a vlastně dává se to takhle vzoru nohama, tam je taková jehlička, takže se to tam do toho takhle napíchne. Jo, to poznáte. Nebo vám to ještě ukážu. Takže ale neleje se to do toho zásobníku. Zkoušela jsem, kolik se mi vlastně za to jedno vytírání nebo mopování toho spodního patra, kolik jsem vypotřebovala. A takže jsem si to jako vážila jsem to před a po a spotřeba byla asi 10 gramů, takže to váží, já nevím, 255 gramů, takže mi to vyjde na asi 25 úklidů celého patra. Po skončení úklidu vysavač zajede do stanice, mopy se začnou čistit samy a potom probíhá sušení. Musím říct, že to sušení trvá poměrně dlouhou dobu. Je to asi v řádu hodin, jo? Řekla bych třeba tak 4 hodiny, že to trvá. A není to úplně potichu. Zase to teda není nějak nahlas, ale když jste doma a je ticho, tak to slyšet je. Je to takový hučení. Já jsem vám to tady zkusila nahrát, jo, berte to fakt jako orientačně, protože trošku to bude asi zkreslovat. Teďko vám to teda zkusím pustit jako na ukázku. Když je ticho, tak to slyšet docela je. Není to prostě úplně tichý. Samozřejmě dá se to vypnout třeba i dřív, než uplynou ty 4 hodiny, ale když chcete nechat to jakoby kompletně vysušit od toho vysavače, tak to fakt jako trvá v řádu hodin. Jinak, co se týče toho vytírání, tak tam musím říct takovou jednu věc, že mi přijde, že to neudělá úplně kraje, že ten vysavač se jako snaží zajet úplně jakoby třeba ke kraji takhle u linky, ale ty mopy tam prostě jakoby nedošáhnou, nebo jak to říct, jo. On třeba se snaží jako se různě otáčet, takže na některé místa vytře, vymopuje, ale někam se prostě, někam se nedostane, no. Takže není to úplně 100% k tomu kraji. A potom, když máte někde na podlaze, třeba když jsou to jenom kapky vody, tak to v pohodě to vezme. Ale když je to třeba nějaká šťáva nebo něco takového, třeba co se lepí, tak to musím říct, že to úplně tak důkladně vytřený nebylo. Jo? Vy si můžete třeba, když víte, že to je hodně, tak vy si můžete tam nastavit, aby vytřelo 2krát. Ale zase to pak samozřejmě bude trvat delší dobu. Takže to taky nebylo, teda musím říct, úplně 100%. Jinak se opravdu snaží vysávat, vytírat, i třeba když jsou vlastně židle pod stolem, tak on to všechno tak jako poctivě objíždí. Nebo já mám třeba tady takhle za barem, mám barový židle. A on se snaží jako najet i na ten spodek těch barových židlí a i to tam chudák vytřít, jo. Je to prostě trošku jako do kopečka, ale vyjede tam. S tím souvisí ještě jedna věc. Když necháte na zemi
třeba já nevím, řekněme ty židle nebo nejrůznější takhle věci, tak on se opravdu snaží všemu vyhnout, ale ten úklid je o to delší. Takže když chcete, aby ten úklid byl rychlejší, tak je ideální prostě mu to nějak trošičku usnadnit tím, že já třeba ty židle už vím, jak různě posunu, aby tam mělo místo a tak, nebo třeba křeslo pod psacím stolem různě natočit, aby se třeba dostal do kola a tak. Jo. To si pak musíte všechno vychytat. Říkám, když třeba ho budete používat a nejste doma, tak to tak úplně nemusíte řešit, ale když pak jste doma, tak přece jenom to vytírání ani to vysávání není úplně tichý, takže chcete to zkrátit na co nejkratší dobu, takže ideální je prostě, aby na té zemi bylo co nejméně věcí. A co se ještě týče vyhýbání se věcí, tak vysavač má 3D sken pro detekci drobných předmětů. Takže když se třeba stane, že tam necháte něco ležet a je to tak jako vyšší jak 3 cm, tak to pozná a vyhne se tomu. Já jsem to zkoušela třeba na můj skřipec na vlasy a poznal ho a fakt jako ho objel, vyhnul se tomu. Pak jsem to zkoušela třeba na takový malinký krém na ruce, který byl jako nižší, tak ten nezaregistroval a jakoby ho přejel a já teď nevím, jak to popsat, jestli ho jako vcucnul, bylo to prostě pod tím vysavačem, ale říkala jsem si, jako, jak bude reagovat, jestli se třeba nějak zasekne nebo něco, ale pokračoval prostě dál v tom úklidu. I s tou mastičkou teda. No a jak jsem zmiňovala našeho pejska, takže já jsem si říkala, jak jako bude reagovat na ten vysavač. Ona je taková nebojsá, nebojí se ani hlasitých zvuků, ničeho. Tak jsme si říkali, co bude dělat, jako jak bude reagovat na ten vysavač a musím říct, že teda se toho vůbec nebojí. A ani se nebojí, když jede proti ní. Prostě ani neuhne. A musím říct, že teda vysavač uhnul sám, jo. Líla neuhnula, ale vysavač uhnul a objel jí, jo. Linku to trošku jako, řekla bych, ne jako štve, ale ona se vždycky lehne na nějaké místo a když mám ten automatický úklid zapnutý, tak prostě on vysává a jede na ní, ona nic, takže ji objede, jí to pak začne štvát, jde si lehnout o 2 metry dál a za chvilku vám přijede zase k ní, jo. Takže se tady tak jako různě honí po místnosti a je to i docela sranda. Na druhou stranu, když jsme tu měli rodiče a jejich pejska, tak ten se toho vysavače teda, ten ho viděl poprvé a musím říct, že se ho teda docela bál, že před ním utíkal. Ale Líle to nevadí. Tak a teď bychom si mohli shrnout ještě plusy a mínusy. Musím teda jako zhodnotit, že ten vysavač mě velice příjemně překvapil. Nevěděla jsem, co přesně od toho čekat, jelikož je to moje úplně první zkušenost s robotickým vysavačem. A já musím říct, že hrozně ráda jako vysávám, ale strašně nerada vytírám. Takže proto mě to jako velice lákalo vyzkoušet, jaký to bude s tím vytíráním. A musím říct, že mě to opravdu jako příjemně překvapilo. A převažují ty plusy. V podstatě tam jakoby zatím není nic, co by mě tak jako výrazně vadilo nebo štvalo, až na takový drobnosti, co vám teda teď řeknu. Takže když bych měla shrnout ty plusy, co mi přijde jako super plus, tak to je ta komunikace v češtině. Že to mluví česky, aplikace, že je česky, že k aplikaci je návod v češtině, že existuje ta technická podpora. To je za mě super. No a s tím souvisí jedna věc, že ta aplikace mi přijde, že je určená i pro takový jako méně technicky zdatné jedince, nebo jak to říct, že je taková jednoduchá, že všechno je takový intuitivní a když náhodou třeba si nejsem jistá, tak se můžu podívat do toho návodu, co jsem zmiňovala před chvilkou.
Pak je to výborný sací výkon. Ty chlupy Lily to bere úplně perfektně, drobky taky, nebo teď jsme třeba je po Vánocích, takže máme umělý stromeček, takže ze stromečku, co opadávalo, to umělý jehličí, to taky hodně opadávalo, takže to sbíral velice dobře. Velice dobře to vysává koberce. Můžete si nastavit ten režim Autoboost, aby zvýšil sací výkon. Takže co to dostala z koberců, mě jako hodně překvapilo. Potom, nevím, jestli to můžu říct, že to je jako velká výdrž baterky. Vlastně nabíjí se to tady v té stanici. A ještě se mi nikdy jako nepodařilo ho úplně vybít. Vlastně nejvíc jsem zkoušela asi vysávat a vytírat tenhle náš prostor a vlastně nastavila jsem to tam, aby to udělal dvakrát a i vlastně po tom druhým pořád tam ještě zbývalo, takže nepodařilo se mi to ani vyčerpat. Teď mě vlastně napadlo k tomu prostoru. On vlastně i jakoby si změří ten prostor, jo? My třeba tady máme, teď plácnu, třeba spodek je, já nevím, 80 metrů čtvereční, ale v té aplikaci vlastně se mi ukáže, že to je třeba, že uklízí prostor třeba 45 metrů čtverečních, protože on si odečítá ten prostor asi nebo on počítá jenom ten prostor, kde není nábytek. Pak vám ještě ta aplikace ukáže, jak dlouho uklízel, jakou plochu uklízel, máte tam historii úklidů, že si můžete, nevím, jestli jsem to teď zmiňovala, se přiznám, můžete si i naplánovat úklid, můžete si naplánovat, že třeba v úterý v 9 ráno má vytírat, nebo mopovat, nebo vysávat kuchyni, jo, prostě jde tam fakt nastavit jako strašná spousta věcí. Další věc, já se teď asi budu možná už opakovat, možná už jsem to říkala, ale to, že se vyhýbá těm malým předmětům, to je taky super, že se opravdu vyhne i těm větším předmětům, jako třeba psovi. To jako taky jsem teda upřímně si říkala, co se stane, jestli do ní narazí, nebo jak to bude, nebo jak si poradí třeba se židlema v prostoru nebo tak, ale opravdu se snaží jako vyčistit to naprosto všude, nebo vysát i pod židlema, všude se snaží zajet. No a s tím vlastně souvisí ještě jedna věc, že v místnosti se pohybuje díky pokročilé laserové navigaci, která dokáže v reálném čase zmapovat celý prostor o rozsahu 360 stupňů. Další věc, kterou jsem určitě taky zmiňovala, tak to je to, že si sám pere a suší mopy, že když máte zaplou funkci vysávání a mopování a máte v místnosti koberec, tak na tom koberci automaticky ty mopy zvedne a jenom vysává. Co se týče nádobky na prach, takže buď můžete používat tu nádobku, anebo když s tím nechcete vůbec s tím bordýlkem přijít do styku, tak můžete používat ty prachové sáčky. Ten velký kartáč, co je ze spoda vysavače, tak ten je uspůsoben tak, že nenamotává na sebe vlasy a chlupy a všechno se to vlastně hromadí v té prostřední části, takže ta údržba je naprosto jednoduchá a snadná. Potom je to ještě jedna věc, co se ještě rozebereme, a to je, že rozpozná schody. Takže pokud máte třeba nějaké místo, máte tam třeba schody do sklepa nebo já nevím kam, tak fakt to pozná a nejede tam, jo. To jsem vám i nahrávala, protože jsem zkoušela vysávat taky v horním patře. Ale to už bude asi trošičku do těch mínusů. Ale do plusů je, že ty schody fakt pozná. Měla jsem strach, že sjede dolů, trošku ve mně hrklo, ale jako fakt to poznal a vyhnul se jim. Takže do těch maličkých mínusů. To jako, nevím, jestli jsou to úplně mínusy, ale jako chci na to upozornit, aby to pak pro vás nebylo třeba překvapení. Když chcete vysávat nebo prostě mopovat v jiném patře, jo, máte třeba několikapatrový dům a chcete ho používat i ve druhém patře,
tak to jde. Musíte si vytvořit novou mapu toho patra. Vlastně vy v té aplikaci tuším můžete mít až uložených až 5 map. Takže musíte si vytvořit novou mapu, ale to znamená, že tam musíte přenést nejenom ten jako samotný vysavač, ale i tu stanici. A ta stanice vlastně během toho vysávání tam musí být, takže to jakoby musíte stěhovat. Takže pak budete chtít vysát dole a zase to budete stěhovat. Takže to je pro mě asi takový jako, že by se mi to nechtělo tahat po schodech. Asi bych to teda jako v tom patře já osobně nepoužívala. Někomu to třeba nevadí, ale mně by se to tam asi stěhovat nechtělo. Jako zkoušela jsem to tam, vytvořili jsme si mapu, zkoušela jsem tam právě i ty schody, co bude dělat na těch schodech, ale to dopadlo dobře a tam jsem právě byla i překvapená, protože tam máme jako v části koberce, takže jsem teda byla i jako překvapená, co tam dostal z těch koberců. Bohužel, já jsem myslela, jestli se to tam třeba nemusí přenášet jenom při tom mopování, protože tam je to logicky, že se musí namočit mopy a tak, ale musí to být i při tom vysávání. Prostě musí vyjíždět ze stanice a zase najíždět do stanice. S tím souvisí vlastně ještě jedna věc, když si budete třeba plánovat úklid, tak si vždycky musíte nastavit tu mapu toho patra. Když budete třeba mít, já nevím, víc pater, budete to používat v každém patře, budete si plánovat úklid, tak tam musíte mít nastavenou tu aktuální mapu. To je jenom tak na okraji. Tak, další malinký mínus nebo upozornění tady mám vlastně na ten rozměr. Tím, že to není úplně drobek a musí se dodržet ta určitá jako vzdálenost, aby předtím vlastně byl volný prostor, tak si myslím, že třeba v nějakém menším bytě už by to jako mohl být problém. Prostě třeba z nedostatku místa. No, pak tady jsem zmiňovala už ty prahy. Kdo má třeba vyšší prahy, mohl by to být problém. Říkala jsem, že se tam dají nastavit nějaké zakázané zóny, ale nejsem si jistá, jestli by to potom šlo teda plnohodnotně využívat. A ještě jedna věc, co jsem nezmiňovala, že třeba pod nábytkem, jako třeba pod gauč nebo pod postel, to chce aspoň 11 cm, aby tam zajel. Takže bohužel třeba mě pod postel v ložnici bohužel nezajede. Takže to je taková věc, to mě trošku mrzí, bohužel. Není tam tolik prostoru. Ale třeba v chodbě pod schody, tak tam už je víc místa a tam zajede. Nebo máme třeba takovou, u křesla máme takovou velkou tu kosku na nohy, tak pod ní taky zajede úplně v pohodě. Ale bohužel pod dvojlůžko naše, pod manželskou postel nezajede. Pak to už jsem taky zmiňovala, to úplně řekla bych ne 100% vytření vlastně u kraje nábytku. Když je tam nějaká větší nečistota, tak to taky nebylo jako úplně 100% vyčištěný. Někdy mi přišlo, že ten úklid docela dlouho trvá, ale to bylo v podstatě asi způsobený tím, že jsem mu jakoby nepomohla třeba tím zvednutím židlí. Čím víc, můj postřeh, čím víc prostě necháte někde ležet věcí, tak tím ten úklid bude delší, protože on se složitě prostě tomu vyhýbá a snaží se prostě všude zajet do každého koutu a tak a potom je to delší. Třeba tady v kuchyni, kde je jenom prostor, kde není vůbec nic, tak tady to má prostě třeba, já nevím, za 5 minut hotový. Potom tady ještě s tím souvisí, mám tady poznámku, chcete uklidit takový nejrůznější prostě kabely ze země, nabíječky a tak, takže musíte prostě projít ten byt a podívat se, co tam je a trošku mu pomoct. No a pak tady jako poslední mínus, a to je taková asi jako věc, co vadí teda nejvíc mému muži,
a to je to sušení mopů. Jemu vadí ten zvuk toho jako hučení, nebo jak to mám říct, že to dlouho trvá a že to prostě je slyšet. Jako mě to teda, jako já, když se třeba dívám na televizi, tady v obýváku a tady je to puštěný v kuchyni, tak já to absolutně nevnímám vůbec o tom nevím, ale jemu to zrovna vadí, takže proto je teda i rád, že jsme to nakonec nedali vedle televize. Takže to je asi taková jako věc, že to dlouho trvá a že to není úplně potichu. Ale jak jsem říkala, dá se to jako, když by vás to jako, když by vám to už vadilo, tak to můžete vypnout. No a pak je taky otázka, jak dlouho vydrží ty textilie, jak se budou muset reálně jako často měnit. Samozřejmě se to dá jako dokoupit jako příslušenství. No a potom ten čistící prostředek, že musíte používat jenom ten originální, takže tam je samozřejmě vyšší cena, než kdybyste si koupili třeba nějaký obyčejný. Ale třeba to může i vadit, že jste třeba zvyklí na nějakou vůni, že máte nějaký oblíbený, ale musí se používat teda jenom ten originální. A pak tady mám ještě jednu věc, to je k tomu mopování. Tam jsou vlastně ty dva rotační mopy a já to třeba viděla úplně poprvé. Ty mopy se tak jako zvláštně se vlastně točí a udělají takový zvláštní jakoby vzorek na podlaze, když vlastně mopujete, takže je ta podlaha mokrá. Jo, je to takový zvláštní, ale nemůžu říct, že by to nechávalo nějaký extra šmouhy. Tady v té kuchyni jsem trošku to pozaschnutí viděla, ale tady to bude způsobený spíš tou podlahou, protože tady jsou vidět šmouhy úplně, i když když jsem třeba vytírala já klasickým mopem nebo něčím, tak jsem tady měla po každý šmouhy. Je to prostě taková podlaha, podle mě, je to spíš tím, protože třeba v ložnici je to plovoucí podlaha, jo, v ložnici máme vinyl a tam není vidět na tom jako absolutně nic. Je to jenom tady bohužel v kuchyni. A ještě mi přijde, že to je třeba vidět chvilku po tom zaschnutí a pak když se podívám třeba druhý den, tak už jsem tam zase jako vůbec nic neviděla. Jo? Ale že to dělá takový jako zvláštní vzoreček i na té mokré podlaze. No tak já myslím, že to bude všechno. Já vám teď ještě takhle ten vysavač ukážu. A zkusím vám sem dát ještě nějaký záběry, co jsem natočila. Jestli jsem na něco zapomněla a budete se chtít zeptat, tak se klidně zeptejte do komentářů a pokud to budu vědět, tak vám ráda odpovím. Takže ještě vám ukážu vysavač, ale už se tady s váma rozloučím. Mějte se všichni moc hezky a budu se těšit zase příště u nějaké recenze nebo u videa. Ahoj. Tak, protože já v tuhle chvíli nevím, co jsem přesně měla natočený jako ty prostřihy, tak tady vám ještě ukážu, jak vypadá ten čistící prostředek. Tady vidíte nádobku na špinavou vodu, na čistou vodu. To vylévání a tak to je všechno úplně jako snadný, bez problémů. A takhle tady je ten prostor, kam se dává čistící prostředek. Jo, dává se to takhle jako, teď to nechci udělat takhle vzhůru nohama. Tady je ta světelná signalizace. Takhle vypadá vysavač, takhle nahoře se to jednoduše odkryje. A tady je ta nádobka na nečistoty. Nádobka na prach byla vyjmuta. Už mi to hlásí. Nádobka na prach byla vložena. To už jste tam možná viděli.
ještě ho zkusím otočit. Tak ještě jednou, tady jsou teda ty mopy. Tohle je ten kartáč, o kterém jsem mluvila, že ty vlasy, chlupy, všechno se zachytává tady vprostřed. Takže to je naprosto skvělý. A tady je ten kartáček. Tak tady je pak ještě taková vana, která se dá snadno vyndat, ale tu musíte čas od času ji trošku opláchnout, protože tam se tam probíhá to čištění těch mopů a chce to občas vyčistit. Jakoby ručně, no, čas od času. Tak, probíhá první mapování místnosti, takže jsme otevřeli dveře všude tam, kde chceme, aby uklízel. Jo, tady vidím městičku, lílinky, tak se, vyhnul se, dobrý. Tady je takový malinkatý schůdeček, ale dobrý. Dobře, vyhnul se. Ale ten kabel jsem mohla dát na stranu. Tak, teď mi zahlásil, že mapa byla úspěšně vytvořena a jede si odpočinout. A teď se asi teda zase nabíjí. Tak, teď se všechno zmapoval a teď jsme ho pustili a poprvé uklízí. Tak teď bude tady překážka ta utěrka, kterou jsem nedala na stranu. On se jí vyhne. Nabíjení zahájeno. Takže jako je tam toho požehnaně. Hlavně chlupy ze psa. Takže takhle jednoduše se to otevře a vysype do koše. Může se to i vypláchnout vodou. Takže teď vytírá a vysává zároveň. Nebo vysává a mopuje zároveň. Teď vysává a mopuje na koberci, takže si automaticky zvednu mopy a jenom vysává.